Dámy a pánové, dobrý den, děkujeme, že jste přišli na naši dnešní tiskovou konferenci. Je pro nás důležitá, protože chceme propagovat a podpořit poslech audioknih. Je pro nás důležitá v tom, že letos oproti té loňské akci, kterou můžeme nazvat prvním ročníkem anebo druhým ročníkem, se audioknihy nahlas protáhnou do celého týdne. Co to znamená? Představíme 12 aktuálních audioknižních novinek, k nim 12 bonusových titulů, které budou v prodeji volně kombinovatelné. A ta prodejní akce, která je jak na fyzické nosiče, tak na nosiče, nebo vlastně nenosiče, na audioknihy ke stažení, bude trvat celý týden. Začínáme už příští týden v pondělí na akci, na kterou vás ještě podrobněji pozveme v průběhu tiskové konference. Teď vám ale představím koordinátora, kterého akce pro letošek získala, je to Jakub Horák. Dobrý den. A mám velkou radost, že můžeme přivítat i aktéry, autory a interprety audioknih. Po mé pravé ruce je to Josef Formánek, který se letos představuje s audioknihou Úsměv smutných mužů se svým interpretem. Po jeho pravé ruce Terpil Švács. Paní Ana Kubečková za námi přiběhne v zápětí, ale je tu Ivo Kubečka za audioknihu Kryšt Avatár. Dobrý den. A naší řadu uzavírá Martin Hruška se Zavřenou truhlou. Později se dozvíme, co je tím obsahem. Jak jsem říkala, audioknihy nahlas se letos protáhnou na celý týden. Co to v praxi znamená? Poprosím Jakuba Horáka, aby nám řekl takový ten úplně krátký základní návod na to, když někoho zaujme jedna z těch novinek, jak postupovat, co dělat, kam jít, anebo k jakému serveru zasednout. Důležité je vědět, že to pondělí 24. října vychází 12 audioknižních novinek a po ten následující týden platí bezmála na 100 prodejnách kamenných knihkupectvích a na portále Audiolibrix.com akce, při níž ten, kdo si zakoupí jakoukoliv z těchto 12 novinek, může si vybrat další z tzv. Bonusových titulů zdarma. Novinky vidíte tady, bonusové tituly jsou dole. Ta akce platí jak audioknih ke stažení, tak opravdu v těch kamenných prodejnách, kde při nákupu některého tady z těch CDček si bude moct zákazník vybrat další audioknihu. Důležité je říct, že ty novinky jsou velmi atraktivní i v tom, že některé jste ještě asi neměli šanci přečíst nebo minimálně dočíst. Například Všemi dary obdarovaná vyšla minulý týden ve Velkém knižním čtvrtku, takže je to opravdu žhavá novinka. Dneska dokonce měla ještě teplý obal, když jsme ji chystali pro vaše dárkové tašky, takže to skutečně velice aktuální. Hodně si určitě slibujeme od Poirotu, respektive od všech titulů, ale velkou pozornost budí Poirotové první příběh vůbec Hercula Poirota, který nejdříve nikdo nechtěl vydat a nakonec torpédoval Agatu Christie mezi ty detektivkářské hvězdy. A zároveň snaha navázat na ten krásný příběh od Sophie Hannah k aktuálním titulem Zavřená truhla, který také ještě neúplně zaschl ten tisk na nich. Jsou tu tituly, které jsou oceněné různými literárními cenami anebo prověřené časem, například tradiční rozhlasové pohádky, které jsou s takovou stálicí. Všichni jsme vlastně na nich vyrostli a na nich víme, že audiokniha je naším přirozeným partnerem. Pojďme se podívat na akce, které souvisí s audioknihami nahlas, mají připoutat pozornost, protože to, co chceme, je hlavně upozornit posluchače na to, že audioknihy můžete poslouchat kdekoliv, jsou vaším partnerem, všichni jsme, jak jsem říkala, dorostli na těch pohádkách, všichni máme rádi. Kdo nás na to upozorní, především v Praze, to bude v pondělí 24. října, Jakub Horák, můžu poprosit ještě. Ano, v knihy Dobrovský na Václavském náměstí, tou akcí vlastně otevřeme vůbec tady ten audioknižní týden, audioknihy nahlas. Pokud vím, tak účast přislíbili interpretky Tatiana Merdecká, Dana Černá, což jsou dvě z žen Hemingwayových, audiokniha paní Hemingwayová, Klára Sedláčková, Outová a Dana Černá, které se podílely tady na tom zombie románu, Všemi dary obdarovaná. Přijde také David Matásek s Terezou Vilišovou, kteří jsou podepsáni pod tou audioknihou Světla, která nevidíme. To je Praha. Mám rovnou zmínit další města. To je Praha města. A zmíníme, že jsme i v regionech, což vlastně naznačil jako knihu, říkal, že do akce se zapojilo více než 100 knihkupců a i v těch regionech se budou být nějaké zajímavé akce, například můžeme pozvat do Brna. Brno hned následující den, 25. října, opět knihy Dobrovský na Joštově ulici, 17 hodin. Tam proběhne křest a čtení z audioknihy Dobrý proti severáku. Audiokniha vznikla v brněnském rozhlase s brněnskými herci, s brněnským režisérem, takže do toho Brna patří. A snad se vydaří akce v Olomouci, kam přesně zapadají Modré stíny, olomoucká detektivka. Všechny podrobnosti můžete sledovat na stránkách audioknihy nahlas.cz. Audioknihy nahlas jsou první a s tím dosahem největší akcí, která chce propagovat poslech audioknih. A když už jsme u toho poslechu, tak já využiju té řádky hostů po mé pravé ruce. Mě vždycky zajímá u autorů, jaké je to poslouchat svoje slova a do jaké míry se můžete změřit s tím interpretem. Měl jste tendenci třeba zasáhnout do toho, jestli Filip Švárc bude nebo nebude číst Úsměv smutných mužů? To potěšilo a je to pro mě zajímavý zážitek slyšet do toho. Cítím, jestli to není příliš špatný z toho číst jako texty, který... Neformálkou se mluvit nahlas. Je to pro mě zajímavá zkušenost slyšet někoho, jak zaujetě čte text, který náležel kdysi mě a vlastně slyšet jako od někoho cizího a jestli jsem se, já jsem byl rád, že to je Filip Švárc, protože ten hlas má pro mě charisma a který počte jako někoho rekonkurstně, protože já jsem velmi spokojený a mě to právě on. A vy sám si čtete po sobě nahlas, protože mě autor říká, že když slyší ten svůj text, že teprve dochází k nějaké revizi a že je to upozorněné na jiné kontexty a podobně. Určitě při krácení knížky a při korekturách pomáhá romantický čtení, protože to odhalí jakýkoliv okolnosti, vojáky a cokoliv, co se vám nevejde do pusy, nějak to nehudí. Takže taky předčítáte. Určitě, a nebyl jste v pokušení se prosadit jako interpret své vlastní knihy? Ne, to ne, ale teďka mě oslovil producent audioknížek Míra Kopecký, abych tu svoji poslední knížku, co jsem napsal, já si dám na dvě slova jako klíč, abych ji načet sám, protože jsem nezávodním četou, to je taková hodně osobní kniha. Tak jestli si nechci, abych to neházal na klipa, jestli si nechci načít sám, tak o tom přemýšlím, ale ještě jsem se nevěděl. Teď tady nám všem berete práci, takže radši se obrátím na Filipa Švarce. Shodou okolností včera jsem četla citát Violy Zinkové, která popisovala práci v rozhlase, práci se zvukem, jako vlastně jedinou poctivou. Ona byla významná, výrazná divadelní herečka, ale říkala, že kde se to všechno odhalí, kde se to všechno pozná, to je na mikrofonu. Máte to zkušenost? Jde mikrofon ošidit podle vás? Ošidit jde všechno, ale je to poznat. Je to poznat, ale od toho tam nikdy není člověk sám, od toho je tam mistr zvuku, režisér, a i pak nějaká jako vlastní sebereflexe. Ano, stane se mi občas, když si u těch audioknih, když už čtete prostě 487. stránku, tak někdy má člověk tendenci sklouznout do nějaké rutiny a jet na autopilota, protože je strašný si uvědomit, že ono to jde, jet na autopilota. Ale sám potom se vždycky proberu a řeknu, tak moment, takhle to dělat nechceme. A vrátíme se klidně zase zpátky do ty stránky a uděláme to znova a poctivě. Ale ošidit to lze, ošidit lze všechno, ale je to poznat a není to dobře. A kdo je nejkřičnější režisér audioknih? Já často slyším jméno Michala Bureše v téhle souvislosti. Potkal jste se s ním? Nepotkal, ale já myslím, že nejpřísnější jsem sám na sebe já. Že jste se nejpřísnějším režisérem? Že naopak leckdy ten režisér je dobrý od toho, že už mi prostě řekne, pojď od toho, je to dobrý. Za mě dobrý, už to nech, protože já bych se v tom vrtal klidně do nekonečna. A jak dlouho tedy natáčíte audioknihu, je možná otázka na snadě, proč byste se v tom, kdyby to bylo na vás a jak dlouho je to doopravdu? Kdyby to bylo na mě, tak nikdy nedokončím, ale v reálu záleží na tom, kolik ta knížka má stránek, jak je složitá, jak je obsáhlá, ale myslím si, že za tu frekvenci, která má třeba 3 až 4 hodiny jsem schopný udělat 60 stránek. A načítáte si doma, nebo opravdu podlehnete tomu ďábelskému pokušení to zkusit si, je to na první dobrou? Já to nedělám jinak, já jdu jenom na první. Dobře, děkujeme. Už mezi nás zavítala i Alena Kubečková a vedle ní je Ivo Kubečka. Dobrý den. Dobrý den. Vy tady zastupujete titul Kryšna Avatár. A mě by zajímalo, jestli vás nějak poznamenala interpretace takovéhle práce. Jestli jste třeba víc zenovíte, nebo něco takového. My jsme se sice s tím seznámili už dávno, před 25 lety. Ale taková práce vždycky člověka posune dál. Přitom trošku něco víme, že jsme knížky. Ale přece jenom se toho... Prožili jsme pár dnů v Kryšnově dvoře, abychom se seznámili. Týden jsme tam bydleli kdysi dávno. No a samozřejmě, že ta práce potom člověka vzdává. Já to nechci zkazovat, ale představuju si, jak pročítáte tu audioknihu a mění se ta vaše aura přes fialovou až do té zlaté. Prožili jste něco takového? Já myslím, že to je práce na sobě. V tu chvíli člověk by chtěl být jako lepší, jako když to zrovna čte. To už to je štěstí, že se člověk toho prý dotkne. Bude o tom něco, že je to štěstí se potkat s takovým duchovním textem, který má pro nás i Čech jako vůbec zajímavý kolorit. Jako je to, já tomu říkám, ne náboženství, ale je to prostě veselá víra. Jo? Jak oni taky tančí a je to hrozně sympatický. Je tam spousta hodně radosti. Kubečkovi stejně jako ostatní budou vám k dispozici i po tiskové konferenci, takže případné ukázky můžeme nechat na počátku oficiální akci. A ten náš stůl uzavírá Martin Hruška, interpret detektivky Sophie Hannah Zavřená truhla. Sophie Hannah tvrdí, že přistoupila s velkou pokorou k Hercule Poirotovi, jak jste k té knize musel přistupovat vy, protože hodně fanoušků Hercula Poirota má před sebou to televizní zpracování, které je velice zdařilé. A jak jste to pojímal, abyste třeba to nějak neparafrázoval, abyste našel tu svoji vlastní cestu? Bylo to docela těžké a přistupoval jsem k tomu taky s velikou pokorou. Já si musím přiznat, že tyhle detektivky Ála Agata Christie mám moc rád, protože je mi bližší, je tam vlastně většinou jenom jedna mrtvola a pak se netečou tam proudy a potoky krve, ale vlastně potom celý zbytek té detektivky se dobíráme k tomu, kdo to udělal. A většinou je to věc určitého stylu a proto jsem k tomu přistupoval taky s velikou pokorou a snažil jsem se najít nějakou správnou cestu k tomu, abych se k nějakému stylu dobral a abych tomu divákovi, teda posluchači nic nepodsouval, ale abych nějak zůstal věrnej tomu, jak by to podle mých představ mělo být, a moc mi s tím pomohl režisér Luboš Koníř, který tady dneska není, s kterým jsem řadu let pracoval v rozhlase, takže si rozumíme, a který mi dělal takového toho mentora a hlídače toho, abych neujel nikam. Tam je vlastně nejtěžší, že je tam třeba 12 postav, který si spolu vlastně povídají v salonu. A vy jako interpret musíte ty postavy odlišit, to znamená trošičku jim dát jiný tempo, rytmus a tak, aby se třeba v tom posluchač i orientoval, jo? Protože ty přímé řeči jsou někdy kratičké i jako vlastně ne, bez těch závorek, takže to bylo, bych řekl, na tom to nejtěžší, ale moc mě to bavilo a doufám, že to posluchač přijme. Vy to ostatně posledně všichni uslyšíme, ale jak jste se vyrovnal s takovou tou manírou, kterou má Hercule Poirot a kterou musí být těžké vyvážit, aby nešla do afektu, aby zůstala komická, ale zároveň oblastní? Tak samozřejmě ten Poirot je trošku ješitný, sebestředný intelektuál a může být, já jsem samozřejmě, existuje jeden Poirot v tom seriálu, jo, pak je Petr Ustinov, Smrt na Nilu, to je zase trošku jiný typ člověka. Trošku neruda. Ano, takže já jsem si na to snažil najít svoji cestu a samozřejmě v žádném případě z ní neudělat nějakou karikaturu. Jo. Protože já si myslím, že u tohohle toho žánru, jo, já vycházím z toho, že interpret čte, že nepodsouvá posluchači nějak zásadně svou představu, takže jsem se snažil to najít určitou míru, jestli se to podařilo nebo ne. To musí posloužit. Zavřené truhle. A ještě se obracím do první řady, ona se mi trošku rozprchla až dozadu, protože mezi vámi sedí také vydavatelé audioknih. Nejprve poprosím Marcelu Blčákovou ze Země Pohádek. Dobrý den. Dobrý den. Poprosím, jestli byste nám stručně mohla říct titul, který tady dnes představujete, a to jsou právě Úsměvy smutných mužů. Proč jste si ho vybrali a nebáli jste se toho, že lidé nebudou chtít slyšet to, jak se usmívají smutní muži? My jsme se rozhodli, protože vydáváme celou kolekci pana Formánka a myslím si, že tady ta kniha je velmi zajímavá. Je to taková intimní zpověď, je to zároveň vtipný, zároveň z toho až jako mrazí, když se to poslouchá, teda pro mě, to je takový můj osobní jako pocit z té knížky, protože je to realita, která vlastně někoho potká. Takže já myslím, že je to zajímavé, že se to bude posluchačům líbit a že si to své posluchače najde. A když Filip Švárc jste na první dobrou, tak vy jste po něm také sám na první dobrou? Já jsem nebyla při tom výběru, to rozhodoval pan Srbecký, majitel firmy, ale já jsem byla na tom natáčení se podívala. I jsem se na to Filipa ptala, říkal, že já jsem mu jednou ten text přivezla na poslední chvíli, takže jsem se omlouvala, že si to vlastně nebude možnost mít dopředu připravit, a on mi říkal, že nevadí, že jede rovnou. Tak mě to jako překvapilo, ale viděla jsem, jak mu to jde, takže myslím, že fakt je profit. Takže máte stejnou verzi toho. Jo. Mluvil pravdu. Já ještě vím, že vy máte ještě jeden titul, Čertův švagr, což jsou rozhlasové pohádky. To jsou rozhlasové pohádky. Proč zrovna jste sáhli po takové rozhlasové klasice? A ještě navíc to vydáváte velmi úhledné úpravy. Skoro jako knihu. My jsme se právě rozhodli dělat i s tou takovou malou knížkou, a tam jsou zkrácené verze těch pohádek, že vlastně je to takový už jakoby inspirativní, když si děti přečtou tady tu kratší verzi. A ty pohádky od toho Českého rozhlasu jsou moc hezky zpracované. Je tam, vlastně střídají se tam herci, je tam víc těch herců, je tam hudba, jsou tam ruchy. Je to podle mého moc hezky udělané a vybrali jsme takový ty klasické pohádky, které jsou oblíbené. Možná zajímavé je, že tam je v průřez od 70. let až po současnost. Jsou tam i starší a... A je to zástupce těch dramatizací tady té kolekci 12 novin. Takže to byla Marcela Blčáková ze Země pohádek. Za tím pánům poprosím Josefa Podského, aby nám představil, s jakými audioknihami se příští týden můžeme díky jejich produkci setkat. Dobrý den. My jsme sem přispěli 2 audioknihami. Jak jste říkala, Zavřená truhla od Sophie Hannah a potom Záhada na zámku Styles. Je to docela zajímavé v tom, že tohle je poslední audiokniha s Poirotem, tamto je první audiokniha s Poirotem. Tamto je vlastně stará škola, to namluvil pan Meduna, je to vlastně i interpret, respektive daber televizního Poirota, čili to dávalo smysl ho pozvat na tu audioknihu. A na toto bylo potřeba sehnat nějaký mladší hlas. Chtěli jsme neotřelou tvář, zkušeného herce, tak jsme oslovili pana Hrušku, který účinkuje v divadle pod Palmovkou. A myslím, že se to povedlo, že to bude... Nebali jste se toho, že je to tak trochu risk nasadit nový hlas? Naopak. To jsou krásné výzvy a rádi objevujeme nové hlasy. Vždycky to, myslím, osvěží ten audioknižní trh a ten repertoár, že se všichni naučíme zase něco nového, včetně herců. Tak to je ale taková vlastně pionýrská práce, vytipovávat ty nové hlasy. Chodíte to nějak nastudovávat? To je právě ta nejkrásnější práce na tom, že si děláme ty listy těch herců, případně i režisérů, kteří to rádi dělají to i rychle vlastně a má to nějakou kvalitu. Tak si myslím, že to dáme všichni rádi. Takže to bylo tím pánům a Josef Podský. Díky.